No. Tak, ahoj babičko, řekni Emí. Ahoj. A přejeme ti všechno. Nahlas, Emčo. Ejčí. Ano, k čemu? Co má babička? Aužinám. Ano, a hodně. Zdraví. A moc se na vás s dědou už. Těšíme, až čím přiletí babička s dědou? Letonem. A to už bude kdy? Kdy přiletí? Brzo? Bombíček. Bude to brzo už, Emo? A kde bude bydlet babička s dědou? Počíš jim pokojíček? Co to je na obrázku? Myšák, jak se jmenuje? Mickey Mouse. A jaký jsme měli včera oběd? Nahlas, Emo. Sladionkej. A byl ještě, jaký byl ještě? Pikantní. Tak udělej papa dědovi a babičce. Pošli pusinku. Ještě. A ahoj.